Tak, dobrý den. Děkuji, že jste přišli takhle v neděli po obědě. Moje jméno je Luděk Šmíd a dneska bych chtěl se trochu popovídat o automatizaci domácnosti a když se podíváte vpravo nahoru, tak je myslím, že jasné, o čem se budu bavit, o kterém nástroji, který je open source. Přednášku bych chtěl rozhodit do dvou částí. V jedné bych chtěl trošku popsat, co je to Home Assistant a vlastně jak vypadá ekosystém celé domácí automatizace. A ta bude taková trochu nudnější. A druhou část jsem udělal tak, že jsou takové jako rady, jakým způsobem se k té domácí automatizaci postavit, co funguje, co nefunguje, tak tam to snad bude trošičku zajímavější. A než úplně začneme, chtěl bych se zeptat, kdo už doma domácí automatizaci zkoušel? Dobře. A kdo má doma, řekněme, víc než 10 nebo 15 prvků, které něco ovládají? Tak to už to nevím, pánové, tak vás potom požádám o případné komentáře, protože s tím asi máte zkušenosti. Já sám jsem s domácí automatizací začal tak 7-8 roku zpátky, kdy bylo potřeba nastavit dálkové ovládání nějakých žaluzí a ono to nešlo prostě natáhat dráty přes celou místnost. Začal jsem s closed source Ineos, tady česká výroba, to byla velká chyba. Potom jsem se přestěhoval ještě dvakrát a zkoušel jsem to prostě různě, nejdřív v podnájmu, potom v domě. A v podnájmu to nebylo úplně terno, tam do něčeho šťouchat nebylo úplně jednoduché. V domě to zase ze starou elektroinstalací je vždycky zábava. Takže zkusím to nějak jako zkombinovat dohromady, ale to, co mě hodně zachránilo, je právě Home Assistant, což je vlastně open source server, který integruje dohromady spousty různých protokolů, který je schopný se bavit přes různé wireless USB dongly s různýma dalšíma prvkama, které ovládají domácnost. A co je pro mě super důležité, bylo to, že to všechno dělá lokálně. To znamená, že to nezávisí na cloudu, všechno to běží na super spolehlivém Raspberry Pi, co si dokážete představit, jak to vypadá, když to je 24/7. A na druhou stranu prostě data nikam nedávám. Co se týče stability, tak před 5 lety to ještě pořád nebyla výhra. Dnes to víceméně se moc nerozbíjí. Na druhou stranu oni vydávají každý měsíc 3 až 4 verze. Takže i když je tam prostě důkladně napsaný jako changelog, co se změnilo, tak čas od času se něco hold rozbije. Má to obrovský ekosystém, komunita, vlastně je tam nějakých 2500 komunitou a přímo tím vývojovým týmem podporovaných integrací. Plus je tam program Works with Home Assistant, který vlastně někteří výrobci některých těch prvků začali používat. To znamená, že říkají ano, ten náš termostat, světlo, něco funguje tady s tímhle systémem. Komunita je super, je tam prostě naprosto perfektně fungující webové fórum, kde člověk, když se zeptá, má problém, tak se mu lidi snaží pomoct. A hlavně z hlediska jakoby dalšího rozšiřování toho systému jsou tam další navazující projekty. Jeden je ESP Home, já potom řeknu dál, co to zhruba je. HexES. Je tam spousta dalších prostě prvků, které člověku, když nestačí ten základní systém, tak může začít rozšiřovat tu svoji farmu serverů a kontejnerů a všeho a nějakým způsobem vlastně splňovat ty svoje jako stále se měnící požadavky. Je to hobby, že jo? Takže vlastně člověk pořád zkouší něco nového. Tak to bylo trošku k Home Assistantovi. A jak se říká, obrázek vydá za 1000 slov, tak jsem udělal screenshot vlastně domácí instalace. To, co tady vidíte, je nějaké základní ovládání obýváku. Je tam jenom termostat, ten graf vlevo dole, ten je pro mě, když jsem nastavoval termostat, byl super užitečný, protože tam bylo vidět krásná korelace mezi vlastně teplotami, kdy to topí, jak je to nastavené a tak dál. Emil je vysavač, tak si ho pojmenovala moje přítelkyně. Když to přejmenovala, tak jsem si myslel, že mě někdo hackl, protože mi to zapomněla říct. Další obrázky, vlastně ten vlevo je jenom jinak nakonfigurovaný pohled na obývák. Vlastně celé ty view si můžete normálně klikáním jako nakonfigurovat, jak vlastně potřebujete. V
vpravo je fragment konfiguračního interfejsu. Jo, všechno se tam ovládá prostě přes web. V okamžiku, kdy to nainstalujete, což je poměrně jednoduchá operace, tak všechno ostatní si člověk vykliká přes webové stránky. Je to jako poměrně uživatelsky příjemné, což před 5-10 lety vůbec nebyl teda ten případ. Tak, co se týče ekosystému, tady jsem měl trošičku problém, jak to uchopit. Protože jako slovo džungle si myslím nevystihuje vůbec to, jak to teďka vypadá v rámci domácí automatizace. Těch protokolů je tuna. A vlastně, když výrobce boileru si vymyslí, že jeho boiler bude na Wi-Fi, tak vymyslí nový protokol a nový cloud serveru a novou aplikaci na mobil a s tím se integrovat prostě nedá. Na rovinu, protože k tomu nemají žádnou dokumentaci a dokážete si představit, jak takový výrobce boileru je dobrý ve spravování public cloudu. A, takže prostě těch protokolů je hrozně moc. Apple, Google mají vlastní protokoly. Mám to napsanou Gardenu, tam má taky prostě vlastní krabičku na zalívání. Jo. Takže prostě to je jako úplně jako neskutečné. Naštěstí jako se to začíná malinko slučovat, protože Metr, což je vlastně společná iniciativa několika firem, se snaží něco jakoby zavést, nějaké standardy. Na druhou stranu těch zařízení na trhu možná jsou dneska 3 nebo 4. Prostě teprve to začíná. Čili navíc ta specifikace vyšla na začátku roku 1.0. Myslím na podzim, teďka na začátku podzimu vyšla 1.2. Pořád tam chybí ještě některé prvky. Takže jsem si řekl, že na ten ekosystém podívám vlastně přes open source. Jak moc je to řešení otevřené, jak moc je uzavřené. S vaším dovolením budu úplně ignorovat fakt, že si to můžu spájet z vlastních součástek, že to můžu přes Arduino IDE prostě kompletně naprogramovat v C-čku. To jako na mě je trochu moc advanced. To, co jsem, kam nejníž jsem byl ochoten zajít já, je ESP Home, což je vlastně nějaký modulární systém, kde můžete vlastně z nějaké palety předvybraných komponent, jak ESP procesorů, tak různých senzorů na teplotu, na vlhkost, na tlak, nějaké bzučáky, nějaké jednoduché LCD displeje. Jsou tam prostě přímo čísla součástek, které člověk může použít a nějakým způsobem je zdrátuje a potom vlastně v rámci jako YAML konfiguračního souboru napíše, jak je to celé propojené a ta věc se potom objeví home assistantovi, což je jako naprosto pro lamu, jako jsem já, který když se podívá na hardware, tak to zhoří. Tak bylo tak jako nejnižší způsob, jako nejnižší, kam jsem se byl schopný dostat k hardwareu, kde to bylo jako hodně otevřené, ale bylo to jako poměrně náročné to rozchodit. Tady ten link na Home Assistant Glow, já vám potom ukážu fotku, jak to dopadlo u mě, tak to je prostě senzor, který jsem nebyl schopný koupit a to vlastně měří spotřebu elektrické energie. Takže tam to jako nebylo úplně jednoduché. V tomhle případě já mám teda jako pravidlo nedotýkat se 220, všechno prostě na 5 voltech, protože jako pojišťovna by z toho mohla být potenciálně velkou radost, kdyby mi něco zhořelo. Protože vlastně to není certifikované, to prostě není nic, čili tam je to jako poměrně nebezpečné, kdybych s tím spínal nějaké prostě prvky na 220. Potom, toto je teda můj termín, Semin Open řešení. Existuje projekt Tasmota, který vlastně nabízí open firmware pro existující výrobky. Například Shelly nebo Sonoff, Sonoff to vlastně celé začal, je hardware, který byl hackovatelný. Oni měli prostě přímo na plošňáku vyvedené piny, kam když si člověk napájel prostě sériový flasher, tak byl schopný do toho na poprvé flashnout open source firmware a ten potom už přes Wi-Fi aktualizovat. Mají tam seznam asi 1700-1800 zařízení, možná 2700, tak jsem to se díval včera, které prostě je možné upravit. Akorát bych vás varoval, než se do toho pustíte, ve většině případů to znamená rozebrat krabičku, podle fotky najít piny a doufat, že se nezměnila revize teda plošného spoje a potom tam něco připájet a vlastně připojit to přes USB počítači, flashnout tam firmware a teprve pak to jako můžete vlastně rozchodit pořádně. Čili zase to chce nějaké jako speciální znalosti. Na druhou stranu prostě některý ten hardware, když vám jako nestačí funkcionalita, tak je to poměrně jako zajímavá cesta, jak to rozšířit. A pak jsou closed source řešení,
což jsou vlastně výrobci, jako už uzavřené krabičky, které komunikují přes některé z rádií, to znamená jak Z-Wave, ZigBee nebo třeba případně Matter Wi-Fi. A tohle je jako většina krabiček, které mám doma, protože se vlastně jednoduše namontují, relativně jednoduše se nahradí, když se pokazí, protože pro mě vlastně to znamená koupit nebo reklamovat. To znamená to dávat dohromady spoustu dalších věcí, které jako zaberou čas. Co se týče těch jednotlivých jako protokolů, tak Z-Wave jako je víceméně na ústupu. ZigBee je teďka hodně zařízení, jsou relativně levné, to znamená, že stojí třeba kolem 200, 300, 400, 500 korun, záleží na tom, co kupujete. Z-Wave je už jako nad tisícovku, klidně i víc, podle toho, co je to za zařízení. U toho metru jsem bohužel zatím jako těch zařízení viděl jenom pár, v České republice si to myslím, že nedá koupit téměř vůbec. Jo, tam jako čekám, co se z toho vyvine. Tak, určitě. Je otevřený standard, ano. Ta dokumentace k ZigBee je otevřená, ale není to úplně jakože klasický open source. Jestli to stačí takhle. Ale můžeme nesouhlasit. Jak to myslíte? Například ten firmware, ten softwarový stack, ten není pod open source licencí. Jo? Ale jako výhoda ZigBee vůči Z-Wave je, že prostě když člověk má problém s tím protokolem a potřebuje si načíst, co znamenají nějaké prostě pakety, tak u toho ZigBee není problém najít dokumentaci a přečíst si to a poslat tam ty správné data. Stačí takhle? Jo. Tak. To byl takovej letem světem rychlej průlet. Než se posunu dál, nějaké dotazy, něco, co by vás zajímalo? Protože tohle už bude zajímavější, určitě. Možná dotaz, díval jsem se, že u těch zařízení hromada firm jakoby to dodává ze svou nějakou bránou. A pochopil jsem, že když to člověk potom spojuje třeba home assistantu, tak to musí spojit pod jeden vlastně hardware. Jak je to potom třeba s aktualizacema firmware, když člověk takhle jakoby nespravuje přes ty oficiální aplikace? Dobře, tak já to zkusím přes mikrofon. Jak je to vlastně, když člověk kupuje zařízení od různých výrobců, které mají vlastní brány a jakým způsobem to potom funguje vlastně s aktualizací firmwareu v těch jednotlivých prvcích. Tak rychlá odpověď, spojit to jde. Já třeba doma prostě nemám krabičku od, jako na ZigBee, tři různé krabičky. Pokud ta brána splňuje nějaký protokol třeba ZigBee 3.0, tak se to normálně dá spárovat. Co se týče aktualizace firmwareu, tak to je špatné, protože v ten moment záleží moc na tom, jestli ten výrobce je ochotný ten firmware dát ke stažení bokem nebo ne, protože některé ty integrace s Home Assistantem umí dělat over the air aktualizaci, ale jenom u něčeho. U Z-Wave je to malinko lepší, ale záleží to na firmě. Jo? Například Fibaro, absolutně bez šance, Aquaraze ZigBee a taky bez šance. Něco jako Sonoff zase byl jako lepší. Ale zase taky ne u všech prvků. Takže je to prostě poměrně jako divočina. Jo. A u té aktualizace firmwareu bych osobně byl jakoby opatrný. A ono se mě čas od času stalo, že se to úplně nepodařilo. Přece jenom to přenášíte po protokolu, který je jako low power. Takže si může ztratit nějaký paket, nebo se to nemusí úplně podařit. V okamžiku, kdy je potřeba vymontovat vypínač, abyste se dostal k tomu prvku a zresetoval ho. Takže to operace na půl hoďky. Takže já jsem s tím jako opatrný, vzhledem k tomu, že to vlastně všechno jakoby uzavřené jakoby za firewallem a vlastně není to exponované ven, a mimo vlastně domácí síť, tak pokud to vysloveně nepotřebuju, tak já se jako neaktualizuju. Já jsem jako poměrně opatrný. Přece jenom, jako, když to člověk, jako už se mi stalo, že jsem lezl někam hodně škaredě, abych vyměnil prvek a byla to operace třeba na půl dne. Jo. No? A najednou začalo jako spoustu takových těch
dávat do brány, i když to ten protokol umí, tak to prostě bez té brány nefunguje, protože to je vlastně tohle nejnásobní brány. Tak já bych to shrnul jenom pro lidi, co jsou na streamu, tak vlastně problém je vlastně v tom, že výrobci často se snaží prodat svoje brány tím, že vlastně vlastnosti toho prvku přenášejí do brány a nějakým způsobem zamíkají uživatele v tom ekosystému svém, aby nemohl bokem. To je pravda. A na druhou stranu já to mám potom tady v těch radách. A osobně jsem dospěl k tomu, že je lepší veškerou chytristiku dát na home asistenta a ty prvky používat jakoby v vozovkách jako blbé, typu sepni, změř, ale vlastně cokoliv, co je chytrého, tak dělat radši na serveru. Ono se to i jednoduše vyměňuje potom za jiný model. Tak. Já se zkusím posunout dál. A než se do toho pustím, já jsem jako přemýšlel vlastně, jak tady tohle uchopit. Protože když jsem prošel zpětně ty svoje tři zkušenosti, když jsem zkoušel něco jako zautomatizovat nebo udělat dálkově ovládané prvky a tak dál, tak jsem si uvědomil, že pokaždé to byla trochu jiná domácnost, jiný dům nebo byt a jiné požadavky, takže neexistují univerzální rady. Nemůžu tady vybrat si někoho, říct, teďka vám dám radu, jak s tím začít. Tak jsem si řekl, co kdybych dal rady sám sobě, kdybych s tím znovu třeba za rok začínal, co bych si řekl, abych teda jako začal dobře. Proto je to spíš namířené na mě a ne na vás. Vy si to na to podívejte a řekněte si, co z toho má smysl a co z toho vlastně nedává vůbec smysl pro vás. Jo, protože můžete být prostě v úplně jiné situaci a na rovinu, když to přeženu v domácnosti, když se k nám přistěhovala kočka, tak se změnil chod domácnosti. Neříkám, že jsem upravoval automatizaci. Jo. Ale když si dcera prostě pořídila tři potkany, tak se taky změnil nějakým způsobem chod domácnosti. Taky se neupravoval automatizaci. Ale prostě ten život se pořád posouvá a já jsem do toho systému pořád nějak šťouchal. Člověk vstává do práce v 7 a funguje, pak začne stávat v 6 a zjistí, že prostě potřebuje upravit nějaký pravidla, protože už mu to nefunguje. Tak proto to jako beru jako hodně jako osobní záležitost, kdy je potřeba ten systém nastavit, nebo já mám tu potřebu ten systém nastavit tak, aby vyhovoval vlastně rodině, ve které jako funguji. Tak, já se o to zkusím pustit. Když tak se ptejte, nebo mě přerušujte. Když neuděláme všechno, vůbec nevadí, slajdy potom budou online, takže to můžete když tak dočíst. Ty rady jsem rozdělil do takových, tahle speciální, ale ty rady jsem rozdělil do takových dvou kategorií, protože jsem si uvědomil, jsem o tom přemýšlel, že jedny rady jsou tak nějak sociální, protože vlastně to, co doma vyvádíte, tak dopadá na ostatní lidi v té domácnosti. A pak jsou technické. Tak jsem nejdřív, tahle je velmi osobní, protože vlastně říká to, že budete dělat úplně všechno. Jo? Od elektrikáře po architekta, nejvíc mě baví teda evangelista, protože to je prostě jako vysvětlovat, proč se to rožíná samo, nebo proč se dveře zamknou v 10, jo? Jako a na dva západy, tak to jako člověk nestačí, aby nastavil pravidlo. To je potřeba jako důkladně dětem říct, co to vlastně znamená. A není to levné a když je to jako koníček, je to v pořádku, ale jako asi bych se tím neuživil. Protože to jako, když se podívám, co mám doma za různé kousky hardwareu, které jsem přestal používat nebo jsem nahradil něčím novějším, to jako je normálně regulární koníček, který stojí spoustu peněz. Ale baví mě to. Jo. A tak to je takové varování, no to jako je trošku srandovní. To druhé už je taková ta sociální věc a tohle si myslím, že je hodně důležité. A protože sbíráte spousty dat. Spousty dat. A tím pádem máte doma velkého bratra. Jo? Zjistil jsem, že takové CO2 detektory jsou naprosto úžasná věc zjistit, kdo byl kde, v které místnosti. Jo? Když to zkombinujete s tím, jak se podíváte, jak vám blikají světla na chodbě, a tak jako jste schopni poměrně přesně říct, kolik lidí kde je. Jo? Jako, a přišel jsem na to, že radši se na to nedívám. Protože prostě člověk začne potom na dovolené řešit pro Boha, protože tam nadýcháno víc. Jo, jako. A jako i doma vlastně ta důvěra těch ostatních, že to nebudu zneužívat, je jakoby poměrně jako na místě. A tohle jako poměrně mě překvapilo, protože v okamžiku, kdy těch prvků začalo být doma víc, tak ten, jako ten datovej set, kdyby se to předhodilo nějakému jakoby machine learning nebo nějakému jako chytřejšímu programu, tak se bojím, že by, co by z toho byl schopný vydolovat. Jo, to jsou jakoby stovky a stovky různých dat, které se sbírají. Ano, něco jsou hodnoty baterek různých a tak dál. Ale jako je to velký bratr se vším všudy. A
tohle je super vtipný, toto je evangelistická záležitost. Já vám dám chvíličku, abyste to přečetli. Jako bohužel je to pravda. Jo? A úplně klasický způsob, jak začít s domácí automatizací, je koupit si nějakou dálkově ovládanou žárovku, ideálně na Wi-Fi, namontovat to tam a pak zjistit, že vám někdo pořád lupá tím vypínačem. Protože ta žárovka samozřejmě není chytrá, když do ní nejde proud. Že? Takže jako doma to pak všem vysvětlíte, když nechcete rozbíjet úplně všechno, no ale prostě babice to nevysvětlíte. Jo. A taky jsem přišel na to, že ovládat něco jako výhradně z mobilu je teda otrava. Jsou některé skvělé use casey, kdy ten mobil dává smysl, ale jako dodatečný prvek, ne jako hlavní prvek. Ten obrázek, který tam mám vpravo, to je jako moje pracovna, kterou vlastně jako normálně můžu ovládat jakoby klasickýma čudlíkama. A tam teda jako to je můj experimentální prostor, protože tam mi se něco pokazí, tak to vidím hned. To za mnou nikdo nepřiběhne, že jsem něco rozbil. A takže prostě některé věci teda mám ovládané jenom na mobilu. Můžeme se posunout dál? Tohle je takové trošičku vážnější a to, že vám vypadne internet, je 100% jistota. A bohužel ne všechny služby můžete udělat lokálně. Jsou prostě zařízení, které, kde výrobce se nějakým způsobem prostě rozhodl, že to bude přes public cloud. A když vám vypadne internet, tak to zařízení je prostě mimo. Proto, vlastně, když jsem mluvil na začátku, pro mě je důležité, aby to všechno bylo u mě. Abych prostě, když mi vypadne internet, ale Wi-Fi nám jede, tak jsem v pohodě. Protože v ten moment mi jedou světla, jedou prostě všechny tyhle věci. A druhá věc je, když vám skolabuje server, tak světla, tady tyhle věci prostě musí fungovat dál. Znamená, v okamžiku, kdy to celé vypnu, tak ten dům, byt, já se omlouvám, by neměl být skriplený. Je to hrozně omezující podmínka, protože člověk by se chtěl rozšoupnout, ale prostě ty vypínače musí fungovat. A mně se hrozně líbí blog, ten je z roku 2016. Já si občas od času znova přečtu, protože já úplně miluju tu citaci, která je tam úplně na konci. Je to pár odstavců, není to dlouhé, to bych doporučoval přečíst. Že vás vlastně ta automatizace vás nějak neotravuje, ale když ji někdo vypne, tak vám to bude chybět. To si myslím, že je ten správný přístup, a jak to udělat. A tady obrázek, co je vlastně vpravo dole, a to je právě, tam je ovládání garáže. My jsme tam měli nějaký takový ten cvakač na RF-ko. Který jsme pořád ztráceli, tak jsem prostě vyhodil starou elektroniku, dal jsem tam prvek, který vlastně je na Wi-Fi a normálně na mobilu člověk může, když potřebuje tu garáž otevřít, tak, tam to, tak to najde, ale samozřejmě tlačítka vevnitř v garáži fungují pořád dál. Tak. A tohle je tak trošičku jako evangelistické, já to chápu, ale já jsem zkoušel různé systémy a pravdou je, že Home Assistant má prostě jako bezkonkurenčně nejlepší integrace všude možně. Těch jako plně podporovaných je spousta. Je tam tuna edonů na všechno možné a dokonce je tam i vlastně jakoby komunitní edony. To je to HexES, to je ten obrázek vpravo, kde jsou prostě další spousty repozitářů. S tím HexES jsem velmi opatrný, protože když se tam něco rozbije, tak jediný způsob, co s tím udělat, je buď si toho sám opravit, a nebo to vypnout. Protože vlastně tam není jako nějaký, jako většinou tam není možnost to nějak jako rychle dát dohromady. Ale jako za mě prostě pokud začít s domácí automatizací a chcete jít open source cestou, nechcete mít někde něco jako koupenou krabičku od Homey nebo od Fibara, tak jako Home Assistant je vážně, vážně dobrá volba. Tak. A tady ten vpravo obrázek, to je můj setup, to je Raspberry, vzadu jsou Z-Wave a Zigbee brány, nebo rádia. Kdybych tím začínal znova, tak bych určitě si nekomplikoval život tady těma rádiama a zkusil bych Wi-Fi, protože člověk se na začátku koupí pár kousků, tam pán asi nesouhlasí, klidně povídejte. Ano. Jo, tady komentář byl jenom, proč jsou na streamu, že vlastně u Wi-Fi člověk nemá kontrolu nad tím, které data jdou mimo ten dům a že se vlastně můžou posílat data někam
bokem. A u Z-Wave anebo Zigbee prostě to má člověk jako kontrolované. To je pravda. Moje motivace, jenom můj argument, je vlastně v tom, že Wi-Fi má člověk doma a nemusí se učit něco nového. Jo? Ono to párování u tady těch Z-Wave nebo Zigbee bývá někdy zajímavé. Zmáštní tlačítko a tak dál. Na druhou stranu, dostanu se k vám, a ta druhá půlka je, že ať budete dělat, co budete dělat, s tím někdy s něčím skončíte. Jo? Tam jde spíš o to, jako začít jednoduše, nekomplikovat to. Tak. Jo, tady někdo ještě souhlasil s Wi-Fi. Aha. Já bych tam pak nesouhlasil. Skvělé. Pravda, spotřeba těch koncových zařízení je náročná. Je vyšší než u těch Zigbee nebo Z-Wave, protože ty jsou nastaveny jako mnohem níž. Zigbee zařízení na baterky vydrží 2-3 roky. To je pravda. Tady byl další hlas za Zigbee kvůli spotřebě výdrži na baterky a tomu, že vlastně to vytváří separátní meshovou síť. Pravdou je, když si člověk koupí dva prvky, tak ten mesh úplně, jako na začátek, člověk si nekoupí 10 a nezačne prostě s tím doma si hrát, ale koupí si pár krabiček a zkouší, co s tím. Já jsem třeba začínal s tím, že jsem zautomatizoval světla na chodbě. To byl můj první úspěšný pokus, jo. Dvě světla, jeden senzor, jo. A byl jsem pyšnej. Jo, čili jako každý začne jinak. V okamžiku, když se vám to, kdy to naroste, já souhlasím s tím, že prostě Zigbee dává 100% smysl. A jinými slovy, vlastně rezilience Zigbee sítě na výpadky je nižší a může se stát, že tam bude delší doma, než se ta síť zotaví z toho lokálního výpadku. Tak. Ano? Ještě se můžu tam doplnit k tomu, souhlasím s začátkem na Wi-Fi, protože to je velice jednoduché s tím začít, ale potom, když už tě zařízení máte desítky, tak i záleží, jaký máte Wi-Fi. Ano, ano. A pak taky velice rychlá praktická věc, narazíte na to, že třeba vypínači nemají nulový vodič. Jo. Tak, jo, tady ještě byl komentář vlastně na způsob zapojování těch prvků do elektroinstalačních krabic, protože ne všude jsou nulové vodiče, to je ještě bolest starší instalací. Ale tady ta diskuze je nádherný příklad toho, že co člověk, to přístup, který ale je správný. Jo, to není o tom, že jsme se hádali, spíš jsme si vyměnili teď jako názory, protože každý prostě do toho jde s jinými předpoklady, s jiným očekáváním. Je to jeho dům, jeho byt. Takže to člověk udělá po svým, že jo. Tak, já se zkusím posunout dál. A tohle bylo super vtipný. Protože jako pokus opravit problém tím, že jsem ho vlastně duplikoval, nebyl úplně nejchytřejší. A to, co je ten obrázek vpravo dole, tak je vlastně Raspberry Pi v nějaké krabice, kde je zabojený M2 disk ze spodu. Ta černá krabička vpravo dole je vlastně propojka na USB 3.0. Paradoxně to stačí výkonnostně naprosto v pořádku. Od té doby nemám problém s nějakou stabilitou souborového systému. Problém je v tom, když je to malý, SD karta fungovala naprosto v pohodě. Dvě světla a senzor, nebyl problém. V okamžiku, kdy se vám tam loguje každých několik minut údaje z několika set různých senzorů, nemyslím tím, že mám 100 krabiček doma, jo. Ale prostě každá loguje několik různých věcí, úrovně baterky, úrovně signálu, já nevím, co všechno, i takové ty provozní věci,
tak ten, ta SD karta dostává hodně zabrat. A jako mě kolabovali po roce. A to jsem si myslel, že první byla špatná, proto jsem tam dal druhou a zjistil jsem, že tohle nebylo řešení. No. A SDčko normální, úplně to, co jsem dostal z Raspberry. Je to, jako tady byl komentář teda k tomu, že průmyslové SD karty jsou na tom výkon, životnostně lepší, líp, a že teda by to mohlo být řešení. A nevím, já jsem šel cestou M2. Ano? No, a na rovinu řešení, co je na obrázku, je tam proto, protože jsem nechtěl mít doma Raspberry a z toho, aby jsem vytahoval různé prostě. Už jsem tam takhle napíchle dvě rádia, tak jsem nechtěl tam mít prostě ještě externí disk, takže jsem to dal všechno do jedné krabičky, abych to měl prostě, aby to vypadalo pěkně. Jo, to bylo to hlavní. Tak. Já se zkusím posunout ještě zase kousek dál. Tak, zálohování, to je samozřejmě klasika. Ale jak jsem zmiňoval, tak vlastně ty aktualizace toho Home Assistantu probíhají několikrát měsíčně. Samozřejmě to můžete odignorovat, ale to bych vysloveně nedoporučoval, protože v okamžiku, kdy máte moc velkou deltu mezi tím, co máte na systému a tím, co je jako update k dispozici od vývojářů, tak je větší šance, že se vám to rozbije. Takže já aktualizuju poměrně často. Takže čas od času se něco rozbije. A například jsem ztratil při jedné aktualizaci přístupové klíče k Z-Wave. Takže se mi úplně jako ztratila síť ve všech Z-Wave-ových zařízení. A vzhledem k tomu, že jsem je samozřejmě velmi inteligentně neměl nikde napsané, tak jediné řešení bylo udělat rollback o den zpátky do aktualizace, nainstalovat, všechno si to obsat a vrátit to zpátky a znovu to nakonfigurovat. Bylo to napsané samozřejmě v changelogu, ale kdo to čte? Ano? To neznám. Ano, tak já to jenom zkusím. Existuje add-on, který se jmenuje Breaking Changes, který vlastně upozorní na to, co se vám rozbije. A ano, je pravda, že ta aktualizace je jednou velká a potom jsou jakoby bugfixy v rámci toho měsíce. A prakticky se mi stalo, že i bugfix mi něco rozbil. Jo, jako je to software. Já teda osobně používám jako Google Drive Backup, protože jsem to nastavil a funguje to. Těch addonů je několik. Důležité je prostě to zálohovat někam jako bokem, protože řekněme si na rovinu, pokud si s tím hrajete několik měsíců nebo řekněme roku, tak je v tom schovaných spousta práce, byla škoda to ztratit. Jo. Tak. A tohle jsem už trošičku zmiňoval předtím. A ty prvky, které vlastně ten obrázek vpravo je Shelly, což je Wi-Fi prvek, který má prostě nějaké vlastní možnost zasahování vlastních pravidelných týdenních schedulů, může volat nějaké URL, když se něco stane, konfigurační položky, jako takhle dlouhý seznam prohlížeči. Je to super, když má člověk jeden nebo dva a vlastně tu chytristiku přesunuje do toho koncového prvku. Když se na to podíváte ze systémového hlediska, tak je to distribuovaný systém. V okamžiku, kdy ty pravidla rozprostřete po tom systému, nemáte dobrou dokumentaci,
což by mě zajímalo, kdo si udělá. Já teda ne, protože já si vždycky myslím, že to zapamatuju, pak to zapomenu. A takže vlastně jsem skončil s tím, že se mi třeba stalo, že se mi vypínali světla, já jsem netušil proč. Protože jsem zapomněl, že prostě na nějakém prvku, který jsem přesunul z bodu A do bodu B, bylo nastavené, že ve 3 ráno nebo ve 2 ráno nebo něco takového se to má vypnout. Jo. Takže prostě jako moje zlatý pravidlo je prvky používat jako blbé spínače, blbé měřidla a všechno ostatní prostě radši mít na tom serveru, protože tam, když vlastně si, já tady nemám teda obrázek na to, ale ten obrázek tady, ten bílej, to jsou vlastně jednotlivý pravidla, které v Home Assistantovi si můžete nastavovat. A tady například je vyvětrej obyvák na 10 minut, jinými slovy, otevři okno, nech to 10 minut otevřený, zavři je. Tak vlastně já bych si našel to okno v tom systému, tak tam k tomu vidím specifický log a je tam napsané, tohle pravidlo mi to okno otevřelo, tohle pravidlo mi to okno zavřelo, tenhle uživatel to otevřel, tenhle spínač to zavřel. Čili v ten moment já se můžu podívat, co se s tím stalo. Když ten prvek tam něco šuchlá na pozadí, tak to nevidím. A dopátrat se vlastně toho, kdo mi tam dělá neplechu, i když jsem to původně byl já, že jo. Ale prostě nějak se to tam něco děje, bývá poměrně komplikované. Takže, ano? To se, ano, kolega tady teďka říká, že vlastně někdy jsou situace, kdy je potřeba to dát na tom prvku, aby se vlastně nespůsobil nějaký problém tím, že mi spolabuje server, ale to pak narážíme vlastně do toho dřívější diskuzi, kdy když to vypnu, tak to musí zůstat fungovat. Jo? Každé pravidlo bude mít výjimku. To, co se tady snažím říct já, je, že vždycky první uvažuji, jak to dát na server, a když prostě jsou tam nějaké jako důvody, já netvrdím, že tam nemám nikdy nic, jo? I třeba ty okna, to jsou Veluxy, které prostě se mě nebudou ptát, a když bude pršet, tak se zavřou. Jo, a já s tím nic neudělám. Jo, to se prostě, je tam prostě něco od výrobce. Jsou třeba zásuvky, které když tam překročíte nějaký výkon na té zásuvce, 2500 W, tak se vypnou. A zase s tím nic neuděláte. Jo, čili tam jsou prostě jako různé takovéhle speciality, se kterými je potřeba naučit se vycházet. Tak, já se zkusím posunout zase. A mluvil jsem o ESP Home. Ten obrázek vpravo je vlastně měřák spotřeby. To, co vidíte, je jeden z mojich prvních 3D tisků. Moje schopnost pájet, tam nulová samozřejmě, vidíte, že to je prostě na dumpery všechno nacvakaný. Ty pavučiny tam nejsou naranžované, to je prostě něco venku vedle měřáku, takže si tam pavouci udělali prostě z toho doupě. Jako je to jediný prvek tady z toho ESP Home, který mi doma přežil. Protože jsem přišel na to, že jako je super to oživovat jednou, ale v okamžiku, kdy prostě to potřebuju dvakrát, třikrát, čtyřikrát, tak to dělat pořád do kolečka mi to prostě nebaví. Já už ten moment přemýšlím, jakou krabičku koupit, abych to tam jenom namontoval, protože prostě mě nebaví dělat hardware, mě spíš baví jako to konfigurovat a vlastně ten výsledný efekt. A zase, your mileage may vary, jak se říká, prostě vy se k tomu můžete postavit, na někoho baví ten hardware, ale jako i když to třeba mi tam někde byl za nějaký brouček a něco zkratoval, tak jako přijít na to, proč mi to nefunguje, mi prostě nebavilo. Bylo to potřeba udělat, ale je to taková, jako, že už jako práce, kdy vlastně u toho jako zakrytovaného prvku by to bylo trošičku asi jednodušší. Zas je to můj názor a můžete s tím jako samozřejmě jako veselé nesouhlasit. Zase ten ESP Home projekt je skvělý na to, když to prostě nemůžu koupit. To, co tady tenhle prvek dělá, je, že vlastně na měřáku je taková dioda, co bliká, když spotřebujete 0,1 kW nebo něco. Takže tam je fotorezistor, který měří pulzy. A tady v tom je ESP 32, která ty pulzy měří a je tam integrátor a hlásí to okamžitou spotřebu. Normálně by do toho nemohl jako se někam navrtat, nebo jo, to je prostě jako zaplombované zařízení. A nebyl jsem schopný koupit nic, co by něco takového dělalo, a když přišla energetická krize, tak jsem chtěl vědět, kolik beru vlastně ze sítě. Takže tohle byl jako jediný způsob, jak se s tím vyrovnat. Tak. Baterky jsme tu už načali. Vzhledem k tomu, že jsem s tím začínal
už nějaký ten rok zpátky, tak některé ty zařízení, jak jste říkal, jste měnil půl roku, každého půl roku, tak zrovna tohle fotka je mého úplně prvního Z-Wave senzoru, ve kterém byly dvě CR132, která každá stojí kolem 100-150 korun. Měnil jsem je každého půl roku. Ten senzor už nepoužívá. Protože to prostě byly provozní náklady kolem 300 korun za každý 6 měsíců. Což řekněme si na rovinu není úplně ideální a dnešní moderní senzory to zvládnou mnohem líp za menší peníze. Jo. Ale jako použil jsem to jako příklad, kdy když máte často využívaný senzor, což třeba ten na chodbě byl, tam pořád někdo chodil, a nebyla to úplně jako energeticky jakoby, neví, jako málo náročná, ten hardware prostě si něco soso, tak se to začalo poměrně rychle prodlužovat. Takže já jako kde můžu, tam to napojím na 220, protože ty baterky začínají být jako, můžou začínat být problém. Jednak z finančního hlediska, jednak to, že vám to prostě, když tam těch senzorů máte dost, tak vlastně každý měsíc budete vyměňovat něco. Jo. Chtěl k tomu něco? Ano? Já jenom vlastně tady byl komentář od kolegy, který vlastně říkal, že u AA nebo AAA baterek je dobré se podívat na to, aby to měly low discharge baterky, to znamená ty, které vlastně jsou jakoby ready to use, se to myslím, že marketuje, protože vám to potom vydrží dlouho, ty baterky se pomalu sami o sobě vyvíjejí. U těchto baterek je ještě trochu problém, že oni mají trochu nižší napětí než regulární alkalické baterky, takže ne všechny prvky se s tím zkamarádí. Protože je tam rozdíl někdy 0,1-0,2 V. Možná rada, když je problém s tím napětím, tak dnes se už dají sehnat IAA velikosti v podstatě litiový akumulátory, který mají sobě step-down elektroniku na 1,5 V, takže drží po celou dobu 1,5 V. Děkuju. Ano? No tak, to jako obecně baterky jsou zajímavý prvek v domácí automatizaci, řekněme si to na rovinu. A je potřeba vlastně to rozhodnutí udělat jako rozumně. Jo? A vzít v úvahu to, že ta baterka není nekonečná, že do ní nakonec budete muset šáhnout. Třeba naprosto úžasný příklad je od Philipsu, od Signify. Chlubili se nějakým vypínačem, který prostě tam, jako, jak je to super, a ve výsledku v tom byla baterka. Takže prostě člověk, a navíc nějaká CR232, mě ta tenká knoflíková, životnost byla nějaký jeden rok, takže vlastně člověk, kdyby od nich koupil těch vypínačů víc, vyměnil si je za svoje regulární, tak skončí s tím, že prostě to bude obcházet měnit pořád jako knoflíkové baterky. Takže jako, ono je to takové jako, je to výhodné, protože ten člověk, můžu to umístit kde chci, ale je to nevýhodné, protože ty baterky prostě eventuálně dojdou. A na druhou stranu třeba u Zigbee, jak jste říkal vy, když to prostě trvá 2-3 roky, pravděpodobnost, že do toho budu za 2-3 roky kupovat baterku, je téměř nulová, protože za 2-3 roky to vyměníte za jiný senzor. To už budou prostě zase od té technologie budou to o tolik dál, že už vám budete s toho prostě chtít vyzkoušet. Jo, aspoň teda v mém případě. Tak, a toto je myslím, že poslední, to byla vlastně moje druhá zkušenost. Podnájem je speciální kategorie. Já jsem naštěstí měl dost rozumu na to, abych vrtnul jenom do dvou vypínačů. Takže dobrý. Ale můžu říct, že ta motivace, když jsem to dělal, byla super. Ale vracet to zpátky a nebylo až tak vzrušující. Jo? Takže pokud bych bydlel v podnájmu, tak jako žárovky ano, senzory na baterky taky ano, možná termostatické hlavice, to se všechno dá poměrně rychle vyměnit. Ale elektroinstalaci bych prohlásil za tabu, protože to se prostě pak musí vrátit do původního stavu. Nemůžete říct pronajímateli, hele, a tady ten server k tomu potřebuješ, protože bez toho ti to nepojede. Jo? Jako
Tak, a teď už mi tady kolega ukazoval, že bych měl končit. A možná ještě poslední dotaz, ať vás neodignorujem. No. Nejsem pojišťovák. Na druhou stranu, jako pokud je to krabička, kterou si koupím, ano, měl bych říct elektrikáři, aby mi to nainstaloval. A když jsem to udělal, tak elektrikář si díval na krabičku na vypínač, řekl, že to neudělá, protože to v životě neviděl. A pokud umím aspoň základy elektriky, tak si myslím, že to zapojím jakože rozumně a vzhledem k tomu, že ta krabička je certifikovaná, tak z největší pravděpodobností začne hořet, tak nepodpálí zbytek, protože tam budou ty správné materiály, budou tam prostě nějaké jako pojistné prvky a tak dál. Či neřekl bych, že to je 100% jako jistota, ale je to asi jistější, než si to celé zbastlit sám. Jo. Tak asi tak. Jako pořád je to taková šedá zóna. Bude to rychlý? Moc krát. Velmi moc krát a Majzlík je můj kamarád. Ne, nemám. A klidně se můžeme pobavit na chodbě, jestli chcete. A protože jako vzhledem k tomu, že třeba v současném domě, tam bydlím 4 roky, tak je tam několik generací. Jo, jak to člověk pořád zkouší, tak ono se to prostě, mě to nedá, vždycky koupím to novou. Že? Tak, já se moc omlouvám, když tak můžeme dokončit venku. Přece jenom jako po mně budeš někdo. Děkuju moc. Tohle bylo...